Pestrý děj se rozehrává na červnové petřínské louce, kde dojde k tuhému zápasu žáků jedné pražské školy. Kluci versus děvčata. Divák je stržen do víru dětských radostí i trampot, zdánlivě třeba bezvýznamných, ale takových, které tvoří mladé lidi i jejich vztah ke světu. Jen si tak trochu písknout. Uvidíte na CS Filmu.